Psychologové nás nabádají, abychom dodržovali své obvyklé zvyky. Vítám vás proto zde v přednáškovém sálu v krásné barokní budově Muzea Bílovec. Jmenuji se Ivana Paukrtová, jsem botanik a budu vám dělat průvodce po úžasném světě jedlých rostlin. Ráda bych se omluvila jednak za zpoždění, jednak za nízkou technickou kvalitu a taky za to, že budu možná mluvit občas trochu prkeně, protože mám mizernou techniku a moc si s ní nerozumím. Takže jedlé rostliny nás provázejí od začátku, od pradávna. Několik příkladů za všechny. Před příchodem špenátu do Evropy, mimochodem byl ještě dlouhou dobu výsadou pouze horních vrstev, tak prostý lid jedl merlíky, lebedy a laskavce. Dalším příkladem může být tráva z blochan vzplývavý, kterou podaní ještě ve středověku odváděli jako podanou povinnou dávku vrchnosti. Je to tráva, která roste na hladině potoků a jmenuje se vzplývavý, protože listy vzplývají, leží na vodě. Podle toho se dá poznat. K jídlu se používají nezralé obilky, které jsou nasládlé a má nebo měl mnoho jmén. Říkalo se mu kašinec, polská kaše, mana a nebo medové krupěje. Dalším příkladem může být koporský čaj, který před příchodem černého čaje zase z Indie do Evropy tvořil velkou, nebo byla v Evropě velká, jeho velká spotřeba, protože dokud nebyl černý čaj, tak všichni vařili koporský čaj. Jsou to vlastně fermentované listy, brbovky úzkolisté, a dováželi se k nám z Ruska. Rusky se rostlina jmenuje Ivančaj. To jste už možná slyšeli. Dalším příkladem může být obyčejný šťovík kyselý, protože kolem roku 1900 se ještě v Paříži na trhu prodalo 20 000 tun šťovíku. Abychom si tohle množství dokázali lépe představit, tak kdybychom ho dneska naložili do kamionů a chtěli někam odvést, tak těch kamionů by bylo 800 a udělali by kolonu, která by byla dlouhá 5,5 kilometru. Mimochodem v Paříži je šťovík stále ještě oblíbený, stále se dá koupit, můžete i v e-shopu najít Pire d'Auxerre, což je vlastně pyré ze šťovíku. No, takže tak. Dalším příkladem dřívější oblíbené obilniny může být malá drobounká tráva, rosička. Rostou u nás dvě druhy, rosička krvavá a rosička lysá. A jejich velice, velice droboulinké obilky se používaly také na kaši. Stejně jako u obilek z blochanu, i tato kaše byla nasládlá a také má spoustu jmén. Říkalo se jí rosa, mušec, božský pokrm nebo česká rýže. Pěstovala se podle, kromě Podkrkonoší, o kterém se zmiňuje známý botanik František Polívka, se hodně pěstovala v Polabí. I na rosičkovou mouku můžete narazit v e-shopech, protože je bezlepková a občas se dá koupit.
K jedlým rostlinám se lidé obraceli vždycky za dob nedostatku, vlastně za válek. Za první světové války vydal rakousko-uherský úřad nařízení ke sběru žaludů. Ze žaludů se pak vyráběla žaludová mouka, která je také bezlepková a na kterou i dnes můžete narazit taktéž v e-shopech. Žaludy se musí ale zpracovat, po oloupání se musí odtaninovat. Tanin jsou vlastně ty trpké látky, které jsou například i v dubové kůře a vlastně na jídlo to není vhodné. Jinak žaludová mouka je velice dobrá a i dřív se tradovalo, že vlastně je lepší než třeba hrachová, na chuť lepší než mouka hrachová, kterou prostý lid do obyčejné mouky přidával. Za finské války zase byly rozdávány recepty na takzvaný barkbrod, chleba z kůry, překladu. Je to vlastně mouka umletá ze sušeného líka, břízy nebo borovice. Dřív tradičně sámské národy vlastně tady to líko i sušili a i teda jakoby poněkud udili nad ohněm. I barkbrod se dá ještě dneska sehnat v e-shopu. Občas, ne pokaždé. No a dalším příkladem z relativně nedávné doby je obležené Sarajevo, kde botanik Sulejman Redžič ze Sarajevské univerzity v dobách, kdy nebo v krátkých obdobích, kdy fungoval proud, tak v televizi měl kurzy, vysílal kurzy pro obyvatelstvo o jedlých rostlinách. Po skončení války o tom, o svých zkušenostech a o zkušenostech lidí ze Sarajeva napsal dva odborné články. Zmiňuje se tam vlastně o jednak o tom, které druhy byly používány, na co se používaly, jakým způsobem se zpracovávaly. Má tam i nějaké velmi zajímavé výživové hodnoty, jako třeba, že jehnědy lísky obsahují 100 gramů jehnědů lísky obsahuje polovinu denní dávky vitaminu C. Další zajímavá věc je třeba obyčejná prvosenka Petr Klíč, prvosenka jarní, která ve 100 gramech svých listů obsahuje 5násobek denní dávky vitaminu C. No a možná, že v současné válce, která právě probíhá, pokud nám bude váznout zásobování potravinami, pokud nastanou ty černé scénáře a bude se nám to vracet a budou problémy, tak se k tomu možná vrátíme i my. Jinak teda ale obecně tradice sbírání a vaření z jedlých rostlin obecně všude ustupuje. Jsou země, kde jsou tyto tradice živější. Je to třeba, jsou to země kolem Středozemního moře, Mediterán. Tady je jedna zajímavá věc, že polský etnobotanik Lukáš Lučaj, který přednáší také na univerzitě, má trvale udržitelnou farmu, nebo buduje, nebo možná už má vybudovanou, to nevím přesně úplně. No, dělá kurzy přežití pro survival, pro ostré lesní hochy.
No a kromě toho teda se zabývá etnobotanikou. No a v jednom článku definoval národy na herbofilní a herbafobní. No a ty herbofilní samozřejmě rádi vaří, všechny znalosti ještě nezapomněli, rádi vaří z volně sbíraných jedlých rostlin v přírodě. No a ty herbafobní prostě skoro už nevaří. No a podle další etnobotanické studie, která teda využívala, šlo to až do roku 1800 něco a využívali vlastně jako zdroj knihy. Takže udělali soupis všech druhů jedlých rostlin z knih, byla tam retigová a všechno možný. No a zjistili, že v České republice se využívá 5% vlastně flóry. Takže my patříme mezi ty herbofobní. Samozřejmě ty příčiny jsou jasné, to je taková ta intenzifikace a globalizace zemědělství, chemizace, no a všechny tyhle věci. V důsledku toho nám vlastně spousta druhů ustupuje, takže ty zdroje vlastně i mizí, spousta lidí je pohodlných a tak dál. Spekuluje se i o dalších jaksi příčinách v různých etnobotanických pracech. V poslední době ale nastává jisté oživení, ne samozřejmě v celé populaci, ale jenom v určitých skupinách. Myslím, že k nám to už přišlo taky, i když v okolních zemích je to jaksi výraznější nebo starší. Je to vlastně, týká se to toho, že z divokých rostlin vaří známí šéfkuchaři s Michelinovými hvězdičkama vlastně téměř po celém světě. Zajímají se alternativní skupiny. No a pomalu to přichází i k nám. No, například jeden teda z negativních příkladů je drancování česneku medvědího. Takže tady mám takový přehled některých jarních tradic. Ta česká tradice těch devatero sil podle Josefa Antonína Zentricha je velmi podobné té německé skladbě těch druhů, co se sbírá na jaře, kdy vlastně po té zimě všichni vyrazejí sbírat ty mladé výhonky. V tom Mediteránu, v Itálii, je chodit na čekanky je vážná práce. To se vlastně, tam se to dělá běžně, zejména vlastně ta starší generace. No a je tam vlastně, jakoby se to hodně liší krajově. Jednak teda ve složení toho, co se sbírá, jednak v těch názvech a tak. Například i ta klasická mystikanza, kterou dneska známe už v úplně jiné podobě, tak klasická mystikanza jsou lístky vlastně srdíčka salátu, doplněná 5 volně rostoucíma divokýma rostlinama. Další směsi je třeba prebožen z oblasti z okolí Janova a k tomu se ještě trochu dostaneme. Stejně tak, jako se dostaneme k Sardinii, k japonské směsi, japonské horské zelenině Sansai. Jinak teda tyhle tradice možná přispěly i k tomu, že ta středomořská strava vlastně je natolik ceněná, že byla zapsaná do seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. Tady máme vlastně přehled těch 9 devatero sil, těch 9 druhů, co do ní patří.
je to pampeliška, kopřiva, šťovík, řebříček, hrdesnohadí kořen, rozrazil potoční, rozchodník bílý, šťaval kyselý, vršlice kozí noha. Jaké máme vlastně důvody, abychom se k tomuhle zapomenutému bohatství našich předků vraceli? Je jich celá řada, je to vlastně, jakmile si to nazbíráme, tak to máme a je to absolutně čerstvé. Volně rostoucí rostliny jsou významným zdrojem vitaminů a minerálů a co se týče třeba vitaminu C, tak téměř cokoliv, co roste venku, má větší množství vitamínu C, než téměř cokoliv, co koupíte v zelenině v supermarketu. Za další je to zadarmo a jdete si na procházku do přírody. Další argument pro sběr jedlých rostlin jsou vlastně chutě, které už neznáme, už jsme zapomněli. A některé z nich jsou velmi originální, které se nepodobají ničemu, co známe. Je to třeba řeřišnice hořká. To je tak úžasná chuť a opravdu se to nedá k ničemu přirovnat. To si člověk musí nazbírat a zkusit. Takže podle starého klíče ke květeně České republiky jsem tady udělala trošku přehled. No a vyplývá z toho, že zhruba každý třetí druh je jedlý. A to včetně pěstovaných. O některých pěstovaných si ještě povíme. Pěstovaných myslím vlastně ty, co jsou pěstované pro okrasu, jakoby okrasné. A kolikrát vlastně stojí jedlí rostliny na parapetu v obýváku. Takže tady je trošku ty tabulky klesajících vitaminů v pěstované zelenině. Byla to srovnávací studie Světové zdravotnické organizace. Skončila v roce 2002. Od té doby se dá očekávat, že to ještě pokleslo, třeba v těch rajčatech z těch španělských foliovníků. No a tak. Sběr jedlých rostlin není bez rizik. Je potřeba je znát a mít správně určené. U nás rostou i smrtelně jedovaté druhy. Je to podobné jako s houbama. Sbírám jenom to, co bezpečně na 120% pozná. Další riziko je, že vyplývá z nesprávného použití, z nesprávné části rostliny. Brambor, který všichni známe, všichni vaříme, tak všichni víme, že vlastně ty hlízy jsou jedlé. Méně se ví, že zbytek rostliny je vlastně toxický díky vysokému obsahu solaninu. Nejvíc solaninu je ve zralých plodech. No a jako v těch hlízách je jenom minimální množství, takže jako by to ještě neškodí. Ale kdybychom snědli plody bramboru, no tak skončíme s otravou. Dalším krásným příkladem je tis. Tis je rostlina jedlá, smrtelně jedovatá a léčivá. Z tisu jsou jedlé jenom červené míšky bez semene. Ty červené plody, ta dužina. Musí se to dát do pusy a jako třeba třešně, u třešně vyplivnout to semínko, jako u třešně plivám pecku. Je to takové trochu slizovité a nasládlé, většině lidí to hodně chutná. No a co se týče té léčivosti,
To je ale otázka farmaceutického průmyslu, to se nedá jako takhle v domácnosti. Tak z tisu se izolují některé látky, které slouží jako lék proti některým typům rakoviny. Jinak teda tis je smrtelně jedovatý. Smrtelná dávka pro dítě je už asi tak jehličí z 60 cm dlouhé větvičky. Dále nám hrozí nesprávné použití nebo nesprávná příprava. Zase použiju kuchyňské srovnání, že syrové fazole jsou jedovaté, jsou tam toxiny. Fazole se musí uvařit, aby se ty toxiny teplem rozložily. Takže kdyby si někdo namočil fazole, chtěl jíst syrový, zase může skončit s otravou a třeba i v nemocnici. Takže i tohle je vlastně potřeba znát u těch jedlých rostlin, jakým způsobem to mám připravovat. Orze jarní se musí vařit, protože obsahuje protoanemonin, což je vlastně dráždivá látka, která je obsažena ve všech rostlinách čeledi pryskyřníkovité, z kterých je vlastně jedině orzej jedlý. A u orzeje se musí vařit teda listy a jedlé hlízky. Ty si za chvilku ukážeme na dalším obrázku. S výjimkou těch nejmladších úplně na jaře ještě před květem. Dokud nekvete, tak se můžou jíst lístky syrové, protože to proto anemoninu tam není ještě tolik vytvořeného. No a pak u některých rostlin nám, nebo u některých druhů nám hrozí rizika jakoby z nadměrných dávek. Třeba některé kultivary vojtěžky mají vysoký obsah fitoestrogenu, což jsou vlastně látky, které jsou strukturně podobné hormonům, estrogenům a mají podobné účinky. Tak tady se vracíme k té italské směsi Prevogen z oblasti Ligurie, tedy z oblasti Janova. Patří tam řada druhů, za chvilku si je ukážeme, některé z nich si ukážeme na obrázku. A tady třeba se zastavím u toho prvního, mleč zelený. Už jenom to vlastně české jméno zelený nám naznačuje, že má něco společného se zeleninou a že ty předkové ho asi jako zeleninu používali. Tak, tady máme vlastně vyobrazené nebo vyfocené některé ty druhy z té italské oblasti kolem Ligurie, které rostou i u nás a dají se sbírat i u nás. Jednička je máchelka srstnatá, to je taková ta letní kytka, co se hodně podobá pampelišce. Stejně jako pampeliška má hořké listy a stejně jako u pampelišky se i její kořeny dají pražit na kafe. Dvojka je zvonek řepkovitý, jehož listy jsou jedlé a mají být nasládlé, někdy bývají, někdy ne. No, někde jsem tady měla napsaný obsah vitamínu C, myslím, že je čtyřnásobný. Že má 100 gramů listů zvonku řepkovitého, má asi čtyřnásobek doporučené denní dávky vitamínu C. Další zvonek je schovaný pod číslem 6, je to zvonek broskvolistý, který roste spíš v lese a jeho listy jsou teda užší, takže do té směsi nám to tolik nepřidají, ale dá se používat taky. Číslo 3 je silenka obecná, nebo také dříve se ji říkalo silenka nadmutá.
Mladé výhonky jsou velmi oblíbené v Itálii. Má desítky italských men. A dělá se z ní úplně všechno. Polívky, nějaké dušené směsi, omelety, cokoliv. A štverka je teda naše známá pampeliška smetánka. A pod číslem 5 máme krvavec menší, což je vlastně takový mladší a menší brácha krvavce totenu, nebo krvavce lékařského, toho, který roste na těch vlhkých loukách, tak krvavec menší roste na suchu. Je zajímavá věc, že jeho listy mají chuť podle pH půdy. Pokud roste na kyselé půdě, tak jsou hnusný a hodně. A pokud to roste na zásaditý půdě, tak může mít i úžasnou chuť s takovými ovocnými podtóny. Šestka je ten zvonek broskvolistý, ten jsme probrali. Sedmička je mléč zelený, to je ten podezřelý na zeleninu, co jsme o něm taky mluvili. Stejně jmenuje se mléč, protože mléčí podobně jako pampeliška. A je jí tak mírně podobný. Pod číslem 8, možná poznáte podle poupěte, se nám skrývají mladé listy máku vlčího. Listy máku vlčího jsou jedlé vlastně jenom do té doby, než začne tvořit květy. A potom jsou, myslím, že mírně toxické. Devítka s listy podobnými té pampelišce a stejně tak hořkými je čekanka obecná. Dala jsem vám tam na tu fotku starý uschlej šťagel, podle které se dá poznat, že to, co roste někde poblíž, takže pravděpodobně může být čekanka. No a desítka je kopřiva. Takže z té směsi prebodžn se vlastně dělají různé náplně a na různá jídla nebo do polívek a tak dál. A tady máme jednu specialitu, panzotti con salsa di noci. V překladu to znamená, jakoby salsa di noci je ořechová omáčka. Panzotti jsou ravioli, ale které jsou větší, takové velké ravioli a jsou plněné vlastně směsí, která je z těch rostlin divokých, z rikoty, parmezámu a jsou různé varianty receptů, dá se tam přidávat ještě další věci. No a ta ořechová omáčka se dělá z olivového oleje, česneku, vlašských ořechů rozmixovaných. Někdy se tam přidává rikota, někdy jsou tam ještě další příměsi. Tak tady jsem to uvařila, tak tady máme omáčku a tam jsou takový moje zaprclí ravioli velký. Trošku se zdrcli, no. Tady se mě zdrcli ještě víc. To jsou zase opět ravioli. No. Asi si budu muset najmout příště nějakého food stylistu. Tady máme vlastně ozdobený, je tou zelení, list pampelišky, je tam kopřiva a je tam ten mléč zelený. Panzotti vlastně je italský výraz pro orze jarní. Takže to jídlo dostalo jméno po orzeji. Tady vidíme ty listy. Silní začátečníci si ji pletou s blatouchem. Ona kapku připomíná malý blatouch, ale je daleko, daleko menší a umí růst i na daleko suších místech než blatouch.
No a tady pak máme jedlé hlízky, kterým se dřív říkalo mana, protože třeba po dešti, když byla nějaký prudký déšť, tak je vymyl z půdy a oni pak leželi na povrchu půdy a lidi chodili, sbírali, vařili to a jedli to. Takže se říkalo se jim mana. Tak, tohle už jsme probrali, proto anemonin nutno vařit. A jo, proto anemonin se rozkládá nejen vařením, ale též sušením. Takže nasušené lístky orze jsou OK. No a tady jsem vám popsala kousek kroniky, protože je to taková zvláštní zajímavost. Tak, a tady je trošku upoutávka na nějaký jídla, tak si to vezmeme od začátku. Tak nahoře jsou mladé výhonky, křídlatky japonské, k té se ještě vrátíme. Pak tam máme nápoj zvaný tarchun, to je z ruštiny a jsou to vlastně čerstvé listy estragonu rozmixované s nějakýma limetkama, citronama. A je zajímavý, že v Rusku se tenhle nápoj vyrábí průmyslově a prodává ve flaškách, v obchodech. A dál máme zábavu pro děti, zelení vodníci. Tyhle mají vlasy z denivky, ale dá se to dělat z čehokoliv, česneku medvědího a potom v létě z kdejaké jiné zelené jedlé rostliny. A děti se s tím strašně vyblbnou. Pak tady máme vlastně tu denivku plavou, mladé jarní výhonky spařené po japonském způsobu. Ona patří do té vlastně japonské sansai, japonské horské zeleniny, ještě ji uvidíme. Pak tam máme, jo, teďka skáčeme do Azerbajdžánu, je tady polévka balva. A balva je azerbajdžánský sléz, tam to vaří z listů slézu lesního, a tady tenhle je uvařený ze slézu přehlíženého. Pak tam máme, jo, skáčeme do Japonska, to jsou naložené květy sakury. Teď hopneme zas na Aljašku, tam se vaří z mladých smrkových výhonků, ty budou až v květnu. A tady jsou vlastně nakrájeny smrkový výhonky přidané do lineckého těsta. Tam je nějaká polívka asi z ptačince. Tohle je dál panna cotta ze sušených květů černého bezu. Je tam, dělala jsem dvoupatrovou z agátu, ale ten agát to tak úžasně neochutí. Tam vlastně ten černý bez je lepší. No a ty kuličky, to jsme zase v Koreji. A to jsou oloupaná opražená semena jinanu dvoulaločného. Teďka skočíme trošku do Sardinie. Erbuzare znamená sbírat jedlé divoké rostliny. Proto se tam říká, to, co je nazbíranýho, je pak erbuzu. Je to směs, která se podobá té italské z Janova, ale je poněkud aromatičtější. Dělá se z ní místní specialita v městě Gavoj, minestra Gavoeze z erbuzu. No a tady se podíváme, co do ní patří. Tak tam máme mrkev, šťovík tupolistý dokonce, řetkev ohnice, za opět mleč zeliný, ten se nám opakuje, silenka se nám také opakuje, máchelka se nám opakuje, tady máme radik prutnatý, ten je navíc. Vikev úzkolistá,
Potočnice lékařská, mák vlčí se nám opakuje. No a pak tam patří další aromatické věci, jako je máta, fenikl, pěstovaná svantolina cypřiškovitá, takže kdo má na zahradě, může si přidat. Divoký celer, divoká řepa a mají tam druh příbuzný česneku medvědího, má podobně široké listy a používá se podobným způsobem, takže my tam můžeme dát u nás ten medvěďák. Tady je zase trošičku upoutávka. Na prvním v obrázku je limonáda, sumachová limonáda ze škumpy ocetné neboli škumpy orobincové, která se pěstuje jako okrasný keř. Na dalším obrázku jsou jarní šištice přesličky rolní. Přeslička má dvojí lodyhy. Jarní nezelené, které vlastně jsou plodné, a pak ty letní zelené, které se sbírají jako na léčivé účinky. Takže to je rýže s přesličkou a je to ozdobený těma zelenýma lodyhama, které už rašily. Ty už byly na konci, tak ty jsem dotrhala, už tam byly vylezly ty druhé zelené lodyhy. Dál tam pak máme bábovku a těsto je, hodí se to na Velikonoce, a to těsto je obarvené na zeleno kopřivovým pyré. Dá se to dělat i z merlíku bílého, udělat pyré a obarvit těsto. A dají se z toho dělat úžasné věci, takový ty koláče typu zebra, nebo různě si s tím hrát. Na dalším obrázku, ta bude za chvilku, tam je takzvaná, to je takové nějaké soté směs zeleniny a je tam to, co vypadá jako brokolice, tomu se říká divoká brokolice, je to další věc, která je oblíbená v zemích kolem Středozemního moře ve Francii a jsou to nerozvitá poupata vesnovky obecné. Tak a teď skáčeme trošku do Japonska. Tady vidíme, to sansai je, znamená japonská horská zelenina, nebo horská zelenina. No a sbírá se v horách, protože v Japonsku se věří, že hory jsou blíž k nebi, tak mají víc životní energie či. Jinak v Japonsku je to velice oblíbené a prodává se to tam balený, takhle jako třeba u nás jsou balený některý nějaký polníčky a tak, tak takhle se balí sansai. Tady dole máme devět cíl, ale je to pěstovaný devět cíl japonský, který je mohutnější než naše devět cíly, co rostou v přírodě. A je to trošku nahořklé. Občas se pěstuje, ale ne příliš často. Takže tady máme, co patří do té japonské horské zeleniny. Kokořík voný akébie, křídlatka japonská. Dají se sbírat výhonky všech křídlatek, protože všechny jsou jedlé. Musí se ale oloupat a nějak připravit. Pak patří tam bohyšky pěstované, pérovník pštrosí, který je v přírodě už velmi vzácný, ale nachází se na mnoha takových těch starých zahrádkách. Ne jako těch vymoděných architektem zahradním, ale staré zahrádky tam se dá ještě najít. Pak tady, jo, denivka plavá, výhonky a patří tam i šrucha zelná. Patří tam i spousta kapradin, kromě teda toho pérovníku, který u nás nerostou. Tady máme pokračování, pampeliška smetanka, přeslička rolní, právě ty jarní nezelené lodyhy, o kterých jsem vykládala. Tak a tady máme hasivka orličí, tak tady pozor. V hasivce orličí je to teda tradiční jedlá rostlina,
ale v Hřasivce Orličí byl nalezený ptakilosid, který je prokázaný jako kancerogen. A je to s ní hodně zajímavé. Viděla jsem studii, která zkoumala obsahy ptakilosidu v různých populacích v různých zemích. A vlastně oni zjistili, že jsou populace, který ten škodlivý ptakilosid vlastně vůbec nemají. Ale některé zase jo. Ale my to nepoznáme a nevíme, které to jsou, takže nedoporučuji jíst. Křen selský. V Japonsku se jedí listy, protože samozřejmě oni mají wasabi, tak co by blbli s křenem, takže jedí listy. Peliněk černobíl a na jaře ty mladé výhonky nejsou vůbec tak hořký, ale i kdyby byly trochu hořký, tak to vůbec nevadí, protože když se to vlastně jakoby dá do té směsi, tak se to tam tak nějak spojí a je to zajímavé. Třeba v tempuře, to uvidíme za chvíli. Patří tam pěstovaný kandík japonský, který je u nás teda neroste, je ale příbuzný tomu vzácnému kandíku psímu zubu, který u nás roste. Ale zase pěstuje se na zahrádkách. Lomý kámen výběžkatý, to je přesně to, co ještě zase v těch starých bytech, někde u nějaký starý babičky, tetičky na venkově, to jako ještě v obýváku najdete. Takže lomý kámen výběžkatý je jedlý a pokud takovou tetičku najdete nebo máte vlastní, tak ji to můžete voškovat, pokud vám to dovolí. Devět sil japonský, ten jsme viděli nahoře na obrázku, patří tam i bambusové výhonky. Tak a tady projedeme pár obrázků. Toto je křídlatka, tady máme kvetoucí, ona pak bude kvést až v prázdninách, tady máme ty jarní výhonky. Takže s těma je potřeba zacházet jako s rebarborou, musí se to oloupat, protože ta šlupka, to je křivohub. Takže listy pryč, oloupat. Případně ještě spařit. Jo. Dává se to do vroucí vody a nechává se to v té vodě tak dlouho, dokud ty výhonky nezmění barvu na olivovou. Tady máme, dole máme ty už jakoby uvařený a nahoře jsou teda syrový a vidíte tam ten rozdíl barev. No tady je trošku úprava, to jsem tak blbla, posypaný sezamem. Oni na to v Japonsku sypou nějaké vločky ze sušeného masa, nějaké tuňákovité ryby, ale dá se tam dát i sezam. Tady vidíme další věc z té japonské horské zeleniny sansai. To je denivka plavá. Samozřejmě jí se ty mladé výhonky. Tyhle listy by byly jedlé taky, ale když už jsou takhle velké, tak už jsou docela vláknité. Jinak má jedlá poupata a má jedlé květy. Denivka plavá. Tady vidíme výhonky. V té vlastně sklizňové zralosti. No a tady ten pokrm. Vlastně spařené ty výhonky a posypané sezamem, tak tomu se říká ohitashi no kanzo japonsky. A je to velmi jednoduché a je to takové nasládlé. Většině lidí to velmi chutná. Tady vidíme ten pérovník pštrosí a jedí se teda, ten na tom velkém obrázku, ten už přerostl, jedí se takhle ty stočené spirálky, které vidíme na tom malém obrázku vedle. Je to pokrm velice oblíbený ve Spojených státech a v Kanadě, tam se tomu říká fiddleheads. Na tom velkém obrázku vidíme ty listy, že už jsou teda ty spirálky rozbalené a tam vidíme loňský list, podle kterého vlastně tahle kapradina dostala jméno.
Vypadá to jako pštrosí péro. Jinak, až ta kapradina vyroste, tak udělá takový velmi krásně pravidelný kužel. A uprostřed pak porostou ty pštrosí péra. Tady máme nazbíraný na tempuru. To jsou nahoře bohýšky, pak je tam česnek medvědí. Tam jsme přihodili nějaký trocel, a je tam kopřiva a už oloupaná křídlatka. Jo, tohle je jiný sběr. Tohle je kopřiva, výhonky denivky, akébie, česnek medvědí a dole pod tím pampeliška a křídlatka. Tady máme recept na tempuru. Mám ho přímo z Japonska. Sice od jednoho Francouze, co píše anglicky, ale je japonský. Je tam důležité, je u tempury chlazení. Těsto musí být velice chladné, takže se to prostě to těsto míchá ve velké míse s ledovou vodou, s kostkama ledu. A ta voda, kterou se zalívá ta mouka, tak musí být taky chlazená ledovýma kostkama. Takže nádoba se chladí, těsto se míchá, nešlehá, jenom míchat. Při smažení musí být vysoká vrstva oleje, 2 cm, smaží se na 170 stupňů Celsia, tuk se odseje. Pak se to namáčí do sojové omáčky s nastrouhaným zázvorem nebo z řetkví. No a vlastně, jo, tohle jsme uvařili na beskydském kurzu. Tam jsme se celý víkend jsme řádili a vařili, protože jsme měli pronajatou chatu celou jenom pro sebe. A opravdu jako ta kombinace těch chutí, je tam kyselá křídlatka, pak je tam ten medvědí česnek, je česnekovej, pak tam třeba nějaký ten pelíněk, ten zase může být malinko do hořka. A když se to máčí do té omáčky a dá se zkombinuje, tak je to úžasný pokrm. Naprosto úžasný. Tak, tady jsem vám vypotila čistcový vývar François Couplana. François Couplan je francouzský etnobotanik, který studoval jedlé rostliny na 4 kontinentech. V Americe, v Evropě, Africe a v Asii. A o amerických a evropských napsal monografie pro jedlé rostliny. Jedlé rostliny Ameriky, jedlé rostliny Evropy. A ve svých pracech se zmiňuje o tom, že vlastně 29 druhů tvoří 90% toho, co z rostlin jíme jako lidstvo. 29 druhů, 90% stravy. Ale na celé planetě je 80 tisíc jedlých druhů. Takže vlastně, jak malý zlomeček těch darů té přírody a těch zkušeností těch našich předků my využíváme. Jinak teda to čistcové konsomé, to je čistec lesní, který má chuť po houbách. No a tady jsou další. Tohle je americký showman Steve Wildman Brill. Nejenom teda, že se vždycky nechává fotit tak, že má v úsměvu něco jedlého, ale tady vidíte křídlatku zase. No ale v roce 1986 byl zatčen v Central Parku za pojídání pampelišek. Na jeho stránce můžete najít i otisky a další komentáře k této zajímavé události. No a je to samozřejmě učí jedlé rostliny v tom New Yorku, v tom Central Parku. Pořád tam už, ještě tam pořád chodí a už ho nezatýkají.
Teďka jsme skočili do Británie. Robin Harford má taky pěkné stránky. Británie to má těžký, protože tam každý, kdo chce sbírat jedlé rostliny, tak musí mít souhlas vlastníka. No a tady je to teda v jiné úpravě, tady jsou s nějakou polskou omáčkou. Nebo citronovou omáčkou, už nevím. No a tady jsme skočili zpátky do států. Tady vyšla, ve státech vyšla kuchařka Forged Flavor a má dva spoluautory. Tama Matsuoka Wong je bývalá právnička, nyní majitelka trvale udržitelné farmy. No a ta vlastně sbírala suroviny šéf kuchaři Eddie Leroux, který mu vždycky přišla, něco mu pohodila na stůl a on z toho vymyslel recept. A pak z toho vznikla vlastně tahle kuchařka. No, takže tím jsme skončili takový trošku přehled, ne teda samozřejmě úplný, ale jenom takový skok za slavnými lidmi, co se zabývají jedlými rostlinami. Tady to jsou, pojďme k našim slavným, takže na prvním obrázku máme zálesácký dort ze žaludů podle receptu Jaroslava Foglara, který uveřejnil v kronice Ztracené stopy. Tak jsme udělali workshop, vyrobili jsme mouku a udělali jsme zálesácký dort ze žaludů. Dělali jsme to trošku jinak, on vlastně ten tanin vylouhoval ve studené vodě, což je tak zhruba na týden, tak my jsme to dělali teplou, abychom to měli rychleji. Je to doplněný jasanovým čajem vedle, pak tam jsou žaludové cookies a naložené žaludy. Naložené žaludy v octu a koření právě podle receptu Robina Harforda, kterého jsme viděli před chvílí. No, tady jsou nějaké další moje kreace. Netýkavka, mimochodem netýkavka malokvětá, všechny netýkavky mají jedlá semena a možná vás překvapí, že chutnají jako ořechy. Úplně k nerozeznání od vlašského ořechu je ta velká invazní netýkavka Royalerova. No a jinak tady je teda těstičko s těma semínkama, ale to se moc neosvědčilo, protože tu ořechovou chuť to tím smažením jako docela ztratilo. Jo, tohle je specialita z Kolumbie, Ajiaco Bogotano, a je to polévka, která má opravdu nekonečně mnoho chutí. Dává se do ní věc, která se u nás hází běžně, zcela běžně na kompost, na každý zahrádce. A je to pěťour maloúborný. Ten se tam vlastně prodává se tam na trhu, jako u nás petržel. Čerstvej, nebo i sušený. I ten si můžete koupit sušený v e-shopu. Já myslím, že za dolary, možná, že i za eura, ale spíš za dolary. Jo, a tady je zase mediterán, akátové koblihy. Je tam něco rumu a je to kynuté těsto a je to zase oblíbená pochoutka v těch zemích kolem Středozemního moře. Tady jsou další kreace, vaječná tlačinka, tady tato je, myslím, se šruchou, jsou tam nějaký květy růží, sušenky, ochucený drcenými semeny mahalepky. Na dalším obrázku jsou semena mrkve použitá jako koření, salát z česneku podivného a z česneku medvědího, čaj z borůvkových větviček a tam je nějaký salát s řeřišnicí hořkou. Jo, tohle
Tohle všechno se dá uvařit z toho, co roste venku, a tohle vytvořili účastníci mého dálkového kurzu. Jo, tady zase tohle z beskidského kurzu, jak jsme měli pronajatou tu chatu, tak nahoře je bezová varmuže, která byla i v televizi. A dole vidíme bršlicový štrůdl s bršlicí na sladko a na slano. Tohle je kuchařka, která vlastně vznikla z toho beskidského kurzu. A říkám mi beskidská smršť, protože mě všichni nadávali, že jsme strašně moc vařili a že se chtěli radši učit kytky. A vařit trošku míň. Tady se dostáváme k chuti. Takže to, že jsou čtyři chutě, to už tak nějak neplatí, protože mezi tím byly objeveny další. Ta umami, jsou ještě tam ještě další dvě chutě, bábníková, tučná. Ty výzkumy nějak probíhají. Ostrá pálivá chuť. Pálivá chuť není vlastně chuť, ale to je, jde to na receptory bolesti. Takže to není to chuť. To, jestli nám něco chutná nebo ne, tak je ovlivněno i čichem. No a samozřejmě je to hodně individuální. Degustace má přísná pravidla. Na chuť má totiž vliv prostředí, teplota, denní doba, profesionálové rozlišují tělo, příchutě, dochuť, takzvaný ocas. Když se něco ochutnává, tak se to prokládá něčím neutrálním, tomu se říká degustační sousto, aby se ty chutě nemotaly dohromady. No a hodnotí se tam i jako jiné vlastnosti. No, naše ochutnávka. Pořadí 29. ze všech ochutnávek mám článek. Články a recepty jsou na mé stránce. Na mé stránce najdete i další recepty, mám jich tam asi 80, takže pokud vás to zaujalo, tak si tam můžete skočit. No ale bohužel si budete muset uvařit sami. No já vám řeknu, co a jak. Takže pampeliškový chipsy, to tak jako pro děti, to je něco takového jednoduchého, takže když se děti hodně nudí, tak si můžou udělat pampeliškové chipsy. Pak snažila jsem se vybrat, jako obvykle jsem se snažila vybrat jakoby recepty jaksi dobové, abychom byli in. Takže na kašel máme popencový sirup. Připravíme si něco luxusního, abychom se trošku rozmazlili. Takže řebříčková omáčka podle Michelinového šéfkuchaře Marka Beira. Má restauraci, i když on už to předal potomkům, ale jeho restaurace se jmenuje La Maison de Bois, což kde vlastně vaří, tam vaří speciality i z divokých rostlin. Pak jsem dala něco na zvýšení imunity, no a na závěr si dáme nervové sušenky, které si dají upéct do zásoby a tak jako můžou být v domácnosti pořád, až bude potřeba. Takže jdeme na to, tady budou následovat recepty. Kdybyste mě někdo chtěli obodovat chuť a okomentovat chuť, tak budu strašně moc ráda. Jak to dělají ostatní, se můžete podívat. Je tam těch 28, no vlastně 27 článků z těch předchozích ochutnávek. Tak jako se vůbec nemusíte brzdit v komentářích, mám tam i komentáře typu chutná jako močál a podobně.
nebo naložený les. Tak a kdo mě vlastně pošle, kdo bude mít tu odvahu a chuť a uvaří a oboduje to a pošle mi to, tak dostane ode mě recepty navíc. Takže pampeliškové čipsy jsou velice jednoduché, to se prostě jenom vezmou listy pampelišky, umejou se, pak se oplákají v misce, ve které je rozmíchaný olej a nějaké koření. Dá se to na plech v jedné vrstvě, hotovo. Praží se to v rozpálené troubě, ale musí se to hlídat. Lehce se přepraží. Fakt jako asi stát nad tím. Další věc je na ten kašel, to je také jednoduché. Kvetoucí nať popence obecného opláchneme, navrstvíme s cukrem, dáme na vodní lázeň, zahřejeme, necháme rozpustit. Předsedíme na kašel. Mně osobně to zastaví i hnusný dusivý záchvat dusivýho kašle. Mně to zastaví za 5 vteřin, přičemž 2,5 vteřiny potřebuji na to, abych došla do kuchyně. Řebříčková omáčka. Takže tady máme toho šéf kuchaře. Ten recept je kapku upravený, protože v originále se tam dávají i květy, ale listy stačí. Je to vlastně, je to úžasná věc a když jsem ji dělala, dělali jsme ji na ochutnávce v Ostravě, dělala jsem ji doma a když jsem ji nechala v ledničce uležet do druhého dne, tak se rozležela a ten druhý den mě připadala ještě o 2 levly lepší, než když byla čerstvá. Dobové zakašlání. Tak, podává se ta omáčka, se podává k rybě, je to zeleninový vývar, zahřejeme, vhodíme listy řebříčku, vypneme plyn, necháme stát 8 minut, pak to předsedíme, to jsem tam zapomněla napsat, přidáme máslo nakrájené, až zašleháme ho, pak přileme šťávu z pomeranče, osolíme, opepříme. V originále je tam ještě ocet, já kyselý moc ráda nemám, tak mě stačil jenom ten pomeranč a chutnalo mě to i bez toho. A podáváme k rybě. Tak, koruna kaše. Takže prostě uvaříme ovesnou kaši, obložíme kopřivama. Když si dáme 200 gramů, tak dostaneme kolikanásobek denní dávky vitamínu C. No myslím, že 100 gramů má trojnásobek, tak když dáme 200 gramů, tak to bude šestinásobek denní dávky vitamínu C. Tím blančírováním se nám asi třetina ztratí, tak dejme tomu, že dostaneme 4násobek doporučené denní dávky vitamínu C. A teď ty kopřivy i hned schladíme, obložíme kaši a nahoru dáme trsčí játra. A teď si řekneme proč. Jo, tady je vyfocená. Tak, proč oves? Kvůli beta-glukanům obsahují vlákninu, mají velmi příznivý vliv na střevní mikroflóru a tím si posílíme imunitu. Tak, oves má nějaký minerály, nějaký vitamíny a antioxidační látky. Takže vlastně se odedávna se doporučuje jako potravina na posílení, na uklidnění, při nespavosti, depresi. Dokonce je schválené zdravotní tvrzení, že působí při prevenci a léčbě arteriosklerózy a hypertenze.
Kopřiva opět má spoustu minerálních látek, zejména hořčík. Ve 100 gramech má trojnásobné množství vitaminu C, teda v těch nespařených. Ono pak tím blančírováním se to asi tak o těch 30%, takže v těch 100 gramech budete mít dvojnásobek doporučené denní dávky vitaminu C. Tak a proč tresčí játra? Protože omega 3. Tady to máme zdůvodněné. Státní zdravotní ústav vydal jaksi doporučení k tomu, jak si zvýšit zdravotní kondici, a znamená to právě omega 3 mastné kyseliny nebo obecně rybí tuk, rybí olej, no a tresčí játra, rybí tuk je vlastně z tresčích jater. Obsahuje teda omega 3 mastné kyseliny, vitamin D, takže se připravíme. Je tam teda zrada, že ten příjem těch omega 3 mastných kyselin by měl být zvýšený dlouhodobě. Denní příjem 2 gramů. A nyní nervové sušenky. Abatyše Hildegarda, nebo Hildegarda z Bingenu, Zentrichova oblíbená. Takže tady máme originální znění podle Abatyše. No a Abatyše Hildegarda byla známá tím, že vlastně její recepty je potřeba dodržovat přesně. Takže přesně. Teď si podíváme na současný recept. Tady máme recept. Muškátový oříšek s kořicí, to musíme dodržet. Spousta lidí teda říká, že jim to připadá hodně kořeněné, ale pokud chceme ty účinky, tak doporučuji dodržet. Pokud si chcete udělat jenom tak sušenky, tak je to jedno, jo. Ale pokud chcete ten účinek na nervy, tak dodržet. U hřebičku je to jedno, musíme dodržet muškátový oříšek a skořici na 1 kilo mouky. Recept na sušenky můžete udělat jakýkoliv chcete. Jakýkoliv váš oblíbený. Jinak teda má to nějakou denní dávku, protože muškátovým oříškem se lze předávkovat. Takže pokud máme sušenky o váze 15 gramů, tak 2 až 3 krát denně 1 až 2 sušenky. Víc ne, dětem míň. Takže jsme došli úspěšně na konec. Další přednáška s ochutnávkou bude v muzeu Přerov, kam vás všechny zvu. Můžete přijít opět online, jinak to nepůjde, bohužel. Další přednáška s exkurzí ochutnávkou v zahradnictví Kácov bude buď to koncem června online, anebo koncem srpna naživo. A nebo koncem srpna online. To ještě uvidíme, jaký bude scénář. Pokud byste chtěli nějaké další recepty a články, tak si můžete skočit na mou stránku. No a došli jsme na konec. Já se ještě jednou omlouvám za různé technické kolapsy. Možná tam bude něco usekávaného, budou tam šelesty, šusty. Pokud mě zachováte přízeň, tak možná pro vás udělám ještě další One Woman Show a bude se jmenovat Lama točí video. Takže děkuji za pozornost a příště naschledanou.